dann machen wir auch wieder. Let's go! Wir haben das erste Video. Das ist eine neue Serie. Das ist eine neue Serie. A v čem to bude spočívat? Bude to spočívat v tom, že já vlastně budu takhle budu na jednom místě a budu to takhle ve prostřílení, takže prostě z různého místa, třeba teď uvidíte, takže vidíte jiné místo a potom na to samém, takže teď budou prostřílenky prostě takhle, takže budou takovéhle videa někdy, takže pokud na tomhle videjku dáme 3 lajky, tak budou další díly, jo, takže teď to bude takový amatérský, takže tak. No a teď mě vidíte zase tady. A teď mě vidíte odsaď. A teď mě vidíte zase odsaď. Přesně tak. Takže teď mě uvidíte zase od jiného místa. Teď mě vidíte zase tady. Teď mě vidíte zase tady. Takže teď mě uvidíte tady z toho popení. Takže já si to bude popojit, abyste mě tam dobře viděli. A vidím tam jste přesně tady. Takže to by bylo už z dnešních prostřihování všechno. Pokud teda chcete další díly, tak nezapomeňte dát like. A takže pokud tady dáme ty 3 lajky, tak si dáme další díl. A pokud dáme 6 lajků, nebo další 3 lajky na tom dalším díle, tak bude pravidelná série, každý čtvrtek bude vycházet takovéhle video. Takže jo, to by bylo už z dnešního videa všechno, dejte like, odběr, komentář, sdílejte tohle video. Já se s váma loučím a u dalšího videa zatím čus.